Ahoj, vítejte u dnešního videa, kde si probereme něco o HHC, HHCP. V dnešní době se to docela hodně řeší, tak si pojďme o tom něco říct. Let's go, jdeme na video. HHC poprvé vytvořil v roce 1944 Roger Adams. Přišel na to tak, že do klasické marihuany přidal jednu molekulu vodíku. A náhle se z toho stalo HHC. Co jsem také zjistil, že HHC je daleko více odolnější a když to řeknu ve zkratce, má o dost delší trvanlivost. Ale klasická látka THC je u nás zakázána. Jak na to? Jelikož tady ten proces byl velmi neekonomický, protože by se to muselo vytvářet v nějakých zemích, kde THC je povolené, tak se přišlo na to, že vlastně extrakcí se HHC dokáže získat i z produktu CBD. A v tu chvíli začal ve všech zemích okolo totální boom, protože to byla v podstatě nějaká legální cesta, jak se tady tomu typu produktu dostat. Plno uživatelů popisovalo látku HHC jako o 50% slabší podobu nějaký klasiky. Ale postupem času se HHC stávalo víc a víc silnější, až ve finále lidi začali končit nemocnici na pohotovostích. Takže česká vláda se rozhodla tyto produkty, jako je THCP, HHC a HHCO, dočasně zakázat. Zákaz má platit od 1.3.2024 a má trvat prozatímně do 1.1.2025. HHC jsme si mohli zakoupit v podobě nějakých vapeů, klasických květů, po případě klidně nějakých sladkostí. Nejčastěji to byly nějaký gumový medvídci, po případě nějaká jiná sladkost. Proč ale vlastně reálně vlastně lidi končili v nemocnicích, když přece by měl být o 50% slabší? Plno uživatelů popisovalo, že vám to navodí takový lehký pocit rauše, zvýší vám to tepovou frekvenci a změní se vám teplota těla. Ve finále máte vlastně takový strašně moc příjemný pocit a já mám fajn. Ale realita je bohužel opačná. Po požití často uživatelé měli více problémů než nějakého užitku. Vznikala velká paranoia, vznikaly různé úzkosti, závratě, až třeba pocit, že vám je nezvracení. Tady to by určitě nemělo být legální za mě, protože nepřijde mi to absolutně v pořádku. Abych to tady jenom nehejtil, tak si řekneme i pozitivní účinky, co by měly být podle pár stránek. Ačkoliv ještě jsem neslyšel nikoho, že by mi tady to říkal. Ale k těm pozitivním by mělo patřit nějaká redukce bolesti, když vás bolí zub, mělo by vás to trošičku uklidnit, abyste tu bolest tolik nevnímali. Má tam být nějaký relaxační účinek, který jsem taky nikdy nezaznamenal. Plus by se vám mělo lépe usínat. Popravdě ta nespavost je více častá než nějaký účinek spánku. Ve finále, abych to za mě shrnul, tak samozřejmě jsem různý produkty vyzkoušel. Jsem v tady tomu takový objevovatel a nebudu vám lhát. Zkusil jsem to. A není o co stát. Za mě je naprosto v pořádku, že tato látka je dočasně zakázaná. Ba naopak bych řekl, že by měla být už na furt zakázaná. Protože jestli si někdo myslí, že z toho má nějaký benefit, ve finále žádný benefit z toho nemá. Jo, nemluvím o tom, že jsme v době, kdy máme hodně psychických problémů a často lidi
utíkají od těch problémů přesně k takovýmhle látkám. Jo, jako je THC, což je nelegální, to je realita. HHC, HHCP, to už je teda momentálně zakázané, ale HHCP je furt legální. O tom si řekneme dál. Ale jinak, co bych ještě k tomu shrnul, ba naopak, vlastně takovýhle látky vám ještě více prohloubí nějaký psychický problémy a ve finále vám vůbec nepomáhají. Jo, ba naopak, hodně lidí na tom začíná být závislí, pak jsou nepříjemný, hnusný, útočný a je prostě dobře, že to je zakázané. Už jsem zmínil, že HHCP je vlastně i nadále legální. Ono spíše to byla taková varianta, která přišla jako náhrada za klasické HHCP. A teď si o tom aspoň něco málo řekneme. HHCP se dá hodně srovnat s THCP, který bylo zakázáno. Je o dost silnější. Až 31krát působí rychleji a silněji na receptory v mozku. Takže proto je v podstatě silnější. Mnozí uživatelé říkají, že je až 10krát silnější než klasická marihuana. HHCP vzniklo v laboratořích, kompletně v laboratořích. A asi to nebudeme dávat nějaký chemický rozbor, ale jednoduše řečeno, je to CBD, které je obalené v nějaký HHC tekutině. Jo, ve finále vlastně je to totální chemická sračka. A jo, řeknu to úplně na rovinu. Je to totální chemická sračka. Ještě než začnu říkat nějakou vlastní zkušenost, tak si tady přečteme nějaký pozitivní a negativní vlastnosti, které se udávají na internetu. Ano, přečteme, protože já nejsem schopný si to furt zapamatovat. Ale dobře, jdeme na to. Takže hlavní pozitivní účinky by měly být. Zvyšuje chuť k jídlu, zvyšuje energii, úleva od bolesti a úzkosti, relaxační účinky, protizánětlivé vlastnosti a účinky. Zlepšuje náladu. A nežádoucí účinky, neboli negativní účinky. Suchá ústa, bolest hlavy, silný psychický i fyzický zážitek. Tak a teď vám popíšu můj psychický a fyzický zážitek s látkou HHCP. A omlouvám se, jestli třeba teď budu trošičku na tom ostřejší, ale absolutně nechápu, jak tady ta věc může být legální. Nechápu. S HHCP mám nedávné zkušenosti. Já, jelikož absolutně nepiju žádný alkohol, řekl jsem si, jak trošičku si ozvláštnit večer. A napadlo mě, hele, prodává se tady HHCP? Jdu do toho, jdu si to zkusit koupit. Dostal jsem tam nějakou radu, co si hodně zákazníci kupujou, tak jsem to šel vyzkoušet. Ani ne po nějakých 10 minutách užívání přišel lehkej pocit právě toho daného rauše. Bylo všechno fajn, člověk měl chuť úplně k jídlu a bylo to v podstatě fakt skvělý, musím uznat. Jo, tady nebylo o čem. Uběhla další hodina a cítil jsem vlastně, že ten účinek je daleko silnější a silnější. A takhle se to znásobovalo každou hodinu. A ve finále to bylo totálně odporný a absolutně se to nedalo zvládat, bych až řekl. Ale sami moc dobře vidíme v televizních novinách a i v různých TikTokových videích, jak lidi i nadále končí v nemocnicích kvůli tomu, protože se totálně předávkovali a neuměli si absolutně odhadnout pro sebe nějaký množství. Po nějakých 4 až 5 hodinách ten stav nadále narůstal. Jo, člověk si říkal, po nějaký klasický marihuaně by člověk už byl vlastně takový v pohodě a už by si jenom vajboval nějaký pohodový stav, který odchází pryč. V tady tom případě
to furt jelo vejš a vejš a vejš a vejš. Bylo to hrozný. Doslova to bylo hrozný, vám povím. Ve finále nic jiného mi asi už nezbývalo, že jsem si řekl, hele, jdu prostě spát, abych to nějakým způsobem zaspal. To, že jsem se vůbec nevyspal, nemluvím. No, to ani nemusím asi zmiňovat. Další den, ráno, jsem se probudil s totální bolestí hlavy. Žaludek jsem měl totálně vzhůru nohama. A vlastně jsem nebyl pomalinku absolutně ničeho schopný. Jo, jako popravdě přišel jsem si, jak kdybych vypil tak 10 litrů vodky a potom sežral tak 2 kila mekáče. Jo, asi takhle jsem se nějak cítil. Bylo mi hrozně, bylo mi odporně a vlastně od toho vstávání jsem nějakých 6 hodin, dejme tomu, byl totálně nepoužitelný a celkově ten den byl úplně na prd. Takže za mě látka HHCP je totální chemická nechutná sračka. Řekl jsem to už předtím, říkám to i teď. Absolutně nikomu nedoporučuji tady tu látku konzumovat nebo si s ní nějak zahrávat. Jo. Nevím, jestli třeba si budete připadat jako větší frajer, nebo jestli nějakým způsobem to potřebujete, ale myslím si, že nejlepší cesta je to prostě zbalit, zahodit a už se k tomu nikdy nevracet. Jo, absolutně za mě nedává absolutně smysl, proč u nás tady ty chemický srajdy, které jsou totálně přebůstěný a ve finále vlastně člověka ničí ta chemka ještě k tomu, když by vlastně mohla být legální klasická marihuana. Jo, nedává mi to absolutně smysl, proč teda je tady to legální a není to přesně naopak, protože ty chemický marihuany, jako je HHC, HHCP, je ve finále fakt jenom chemická srajda, kterou dostáváme poté do těla a ta chemka nám dává ten pocit toho rauše. Jo, ve finále doopravdy fakt tomu nerozumím, nechápu celkově naší vládu, jak tady to může být legální, nerozumím tomu absolutně. Protože klasický nějaký venek je prostě pohodička. Jo, je to pohodová, normální, obyčejná marihuana, která je ještě k tomu zdravá. Samozřejmě ne v nějakém velkém použití, ale je zdravá. Co bych řekl na konec videa? Asi jenom to, že se fakt obloukem tady těm látkám vyhněte. Vyprněte se na to, nemá to absolutně smysl. A určitě jednoho dne se dočkáme toho, aby jsme si každý mohli udělat jednu blbou kytičku na zahradě a ve finále trh s nějakým HHCčkem si myslím totálně upadne a bude to jenom dobře. Fakt, moje zkušenost, doufám, že mi za to neodsoudíte, samozřejmě, že jsem něco takového zkusil, ale moje zkušenost je hrozná. Fakt hrozná a ve finále je i pravda, že moji kamarádi nebo nějaké moje okolí mi vlastně ve finále říká úplně to samý a že už to nikdy v životě nechtějí vidět. Doufám, že se vám video líbilo, zanecháte like, odběr, po případě tam dejte i ten koment, ať se to líbí YouTube algoritmu. Můžete mě i sledovat na Instagramu tomik_808. Já vám moc děkuju za čas strávený se mnou a mějte krásný den. Zatím, čau.